Davy. Johnny, jsi to ty? Možná si mě nepamatuješ. Já jsem Michael. Všichni si mysleli, že jsi to nepřežil. Žádný. Pokud se dostal až sem, určitě se zvrátil do formy. Můžeme jít spolu a snažit se aspoň uniknout z tohle prokletého místa. Myslím, že James už asi nežije. Beze zbraně zde přežije jen malý. Asi můžeme očekávat společnost. Přes ty zablokované dveře je to bude chvíli trvat. Rychle, pokus se zprovoznit nefunkční pasti. Počkám na tomto místě, dokud pasti se spouštěcím drátem nebudou použity. Pak se budu držet u tebe. Pojď!
Mnou se neskryje. Dostal jsem. Tenhle už to má za sebou, ale slyšel jsem, že v Ravenholmu jsou i živé exempláře. Netuším však, proč jsou tady. Vždyť sem neustále vysílají rakety plné headcrabů. Johne? Je ti něco? Johne! Dostal jsem. Because we're in the process. I'm going to take it away.
Přede mnou se neskryje. Máš to za sebou. Přede mnou se neskryjete. Thank you.
Johne! Contact confirmed. Johne, pomoc! Unáší mě!